Tak jo, ahoj Martine, ještě jednou jsme rádi, že tě tady máme. Tak co říkáš na Beat & Juice, klub, který funguje od 1. srpna, vedou ho mladí lidi jako jsme my, ještě ani jeden den jsme nezavřeli a jak se ti hrálo v Beat & Juice? Tak za prvý bych chtěl říct, že super název klubu, protože mám hrozně rád Beetlejuice film. A jinak skvělý koncert, výborný lidi, fakt dobrá atmosféra. Ty čtyři magoři, co tam stáli nejbliž pódiu, to byly maximální. Trošku jsem se zabil na těch třech týpkách naopak vzadu, který na mě celou dobu koukali jak tři solní sloupy. To je vždycky jaký trošku náročnější, teď řekne každý muzikant, když na to takhle někdo kouká, ale jinak to bylo fajn, super, skvělý lidi, paráda. Jej. Další otázku tady máme, piješ vůbec džus? Piju džus, naopak jsem se právě na džus dal hodně teďka, ty vole. Máme džusový rozhovor a je velmi dobrý a zdravý, ano. Tak to je jenom dobře, když máme v pítu s džusem někoho, kdo má rád džus, ne? Ale co vůbec plánuješ? Rok 2016 nám začal a na co se můžeme všechno těšit? No, já kolem toho zatím mlžím ještě trošku, ale mám v plánu dva projekty, doufám, že stěnu oba dva tenhle rok. Jedno je EP, jedno je deska a ještě docela zajímavou koncertovou tour chystáme na léto. Ale to se taky obávám, že ještě o tom vlastně nemůžu moc mluvit, ono to včas vyleze, ale chystáme takový koncertový návrat menší, tak modří možná už vědí. Co Gizmo s někým IAS? Ono je to úplně jedno právě, mě přijde, že Američani to píšou různě, jakýmkoliv způsobem, já tam někdy přidávám ještě Ečko, Gizmo, kdyby někdo nevěděl, co to je, tak je to taková divná věc a podivnůstka překlad z angličtiny a jde to vlastně z Gremlinu, kde byl Gizmo ten chlupatej a Gremlini jsou vlastně takový škodlivý věci a já někdy taky trošku škodím, ale v tom dobrém doufám, tak jsem si to převzal takhle z toho. Ale každopádně měkký tvrdý je to úplně jedno, se jebat. Super, tak to jsme rádi, že jsi nám tady trošku zaškodil. Tak trošku poslední otázku dáme trošku nějakého normálnějšího rázu. Půjčíš mi kilo? Čím ti litr klidně, když budeš hodnej. Hele, tak tohle to je LA4, Martin, Beat & Juice. Ještě jednou dík. Já taky děkuju. On vám děkuje. Beat & Juice. Na kapse půl gram, smak master prach, ple, nesprávnej tak, ple, nepros mě od drobný navlak. Na kapse půl gram, smak master prach, ple, nesprávnej tak, ple, nepřispěju na tu ples. Na kapse půl gram, smak master prach, ple, nesprávnej tak, ple, nepros mě od drobný navlak. Na kapse půl gram, smak master prach, ple, nesprávnej tak, ple, nepřispěju na tu ples. A nahoru, dolů, k nebi, k zemi, osudy víří každej po svým přes, mříže celý jau. Teď studen poctivě jen sleduje šedivý stěny z rodinýho baráku, geráku až topáku. Smutno po něm není, čem těm co znal, a? Nedával jen obral, po boží král, tak co čekal, snad za ty meta stejně bys ho prodal, za pergo psaní, za mámy lhaní, teď už cizí paní, nemáš klidný spaní, ve špíně samota, skurvená.